Takže čau lidi, dneska jsem tady z dalšího nového videa a jsem tady z Minecraftu a dneska vám ukážu, budeme stavit takový meč, zapíchlej v zemi a já si teďka jenom dám si to trochu sněním tu grafiku, se mi to nesekalo. Nebo ne, nesekalo, ale prostě chci menší grafiku a uděláme teda diamantový a zkusíme to z takové azurové vlny a vnitřek uděláme třeba kamene. Tak, já si jenom sem meč, abych viděl tak, jak vypadá asi. Tak uděláme ho jakože zabodlej v zemi. První si to uděláme tímto. A nevím vůbec, jak to má vypadat, ale jak říkám, udělám to tak... Že jsem se rozhodl, že něco si prostě postavím a říkám, proč to nenatočit a že jsem dlouho nenatáčel, ani teďka Pavel. Tak, tak teda já to udělám nějak takto a představuju, že to udělám ještě tady takto, jenom kousek udělám toho. Teďka to jenom tady, jakože je to takhle nahoru. A prostě takhle. A tady toto, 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 a pak tady, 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 protože když je to jenom jedno, mi to bylo takový divný. Pak, že bych to udělal. Jo a ještě možná můžete očekávat let's play buď to z Far Cry 4, anebo Middle Ear The Shadow of Mordor, nebo nějak tak. Shadow of Mordor se tomu říká, asi. A takhle bych to asi udělal, ten meč. Jo, já už to tady nechám a... Tak, budu to teda dělat. Pak, až to budu mít dodělaný, tak vám to ukážu, jak to vypadá. Ale dám tam jenom obrázek, jakože. Tak, tady si to teda udělám. Tak postavím tady tyto zlatý bloky a... Já teda nevím, jestli to mám udělat jenom z jedné strany, nebo z obou stran. Jakože, tady je jedna strana. A ještě druhou si mám dělat, ale asi to udělám. Jakože tady toto udělám, že je zabodlej v zemi. Já nic řeknu, musím dělat úplně jako... OP, ale... Musím udělat kamene. Když už bude toto, to hnědý tam, jak teďka vidíte na ten diamantový meči. To držátko. Držadlo. Ale asi to uděláme jenom z té jedné strany. No, ještě nevím. Teďka nějak vymyslet pořádně to držátko. Jak to tam je? Jo. To vidím aspoň tak.
Tam dobře. To vypadá tady trošičku divně, tak to dělám tak. Já doufám, že to teda nějak stejně. Jo. Ještě bych to takto a takto. Musíme to udělat, aby to bylo jakože zakulacené. Je to tam. Vypadá to hodně divně. Teda udělat. A tady to může být a... Nevím, ty vole, jak to udělat. To dám ještě toto. Tak ty vole, nevím. Aby to bylo jako, že tady toto takhle nahlí. Tečka. No, nechám to tak. Dělám, že se prostě zlomil třeba. Tam třeba můžu postavit třeba nějaký strom a že se to třeba zlomilo. Teď já řešit nebudu, ale tady toto teda udělám z čeho normálního dřeva. Tady z tohoto. A udělám to. Ještě tady toto bych chtěl nějak. A takto. Bude vypadat. Tak. Prostředek, je to prostředek. Dejme tomu. Na konci to pak ještě to držadlo můžu udělat, ale udělám.
Vím, že je to ten konec. Myslím, že je dobrý. Tady ještě. Bude dobrý, to bude vypadat dobře. Je rozpůlený na dvě kuchy. Tak. Když se to měli udělat z té druhé strany, protože tady je to. Víc potřeba tedy jako vidět. Tak teda já to nechám tak vykloubený a to bude jako, že, ten že to se zlomilo ten strom. Že ho to aj rozpůjilo, tak. Tak vůbec nemám představu, jak dlouhý tady toto video teda je. Takže bych to udělal. A teďka tam dám nějaký lístky pěkný. No, a teďka jsem přišel na to. Zrá z blbýho dřeva. Protože to takový trknulý nemůže být. Nemůže, ale já to tak nechci, takže musím to všechno rozmlátit. To nevadí, to není, že tak. Ještě musím trošičku tu grafiku zmenšit, protože se mě dá, když natáčím. Je to prostě... Není to. Máte, se vám to víc seká prostě si. Nevím, proč se mě to teďka začíná sekat, zkusím si přeinstalovat Fraps. No, já nechám to tak a tady uděláme jak... Už je to koruna, to uděláme. Tam lístky, tak. Musím trochu snížit, protože já vyznám, nemůžu to dávat lístky, nebo já můžu maximálně 10 bloků, asi trochu pošnout, maximálně 10 bloků od zeme můžu to, nevím teď, jak se to zrovna vypíná, bych teda mohla víc.
Já se vám to možná překvapit, já mám takový menší lagy. Takže já si myslím, že je to dobrý. Tak, tady. Není to vůbec vidět, že je to přírodní, jenom tady. Tak, já si myslím, že je to dobrý a za chvíli vám udělám screen, ať to vidíte pořádně a takže zatím čau.